Učebna Google, nebo chcete-li Google Classroom, je ve výchozím stavu nastavena tak, že vám zasílá různé e-mailové oznámení, a nebo vám posílá i oznámení do té mobilní aplikace, pokud ji máte nainstalovanou. Pokud třeba těch mailů vám chodí hodně, chcete to změnit, nebo si to chcete vypnout úplně, tak je to možné udělat v hlavní nabídce, nastavení. A tady je celkem detailně možné nastavit jednotlivé případy, kdy vám ten e-mail chodí, případně to můžete vypnout úplně. A taky je tady možné měnit nastavení pro jednotlivé kurzy. Když to rozkliknu, tak tady vlastně ovlivňuji, jestli to teda chodí třeba ze všech kurzů, nebo si dáte tam třeba nějaké jenom vybrané kurzy. Důležité je, že toto nastavení se týká vždy konkrétního uživatele. Tedy když učitel potřebuje změnit nastavení, tak se musí přihlásit a změnit si to sám na svém účtu Google Učebně. Když se to chce změnit žák, tak taky musí se žák prostě přihlásit, musí si to sám nastavit, jak potřebuje. Není možné, že třeba to učitel vnutí žákům, že jim to bude chodit do mailu, nebo že jim to naopak vypne. Takže každý si to nastavuje sám podle svých potřeb.